že to válka na Ukrajině, když už to byl covid. No a my jsme nám doletěli a rychle, rychle jsem si uvědomil, že všechno má dvě tváře. E, děláme pro ty naše děti moc. někdo se mě na to ptal, tak třeba až Jarda skončí, tak až třeba vemu jako Jardu a budou brát Čechina. Ty jako všichni jako cigáni a takovýhle, že nás nazývali. A se otočil a dostal jsem hokejku přímo do, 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 zubu vodně. A já jsem měl za svou kariéru pět fajtů. To, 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 jako ti kluci neznají vůbec. Teď to bylo strašné. No, že to bude bolet. To bylo fantastický. E, chápu politickou situaci a je to tak správně. A říkám, já chci být v týmu, kde bude play-off, kde budou každý rok jako bojovat. to jsem nevěděl samozřejmě, že vyhrajou Stanley Cupy 2 jako během docela krátké doby. Pětně jsem bych udělal některé věci jinak. Ten den byl pro, pro, mě jeden z nejtěžších. Všechno v životě musí být nějak správně vybalancovaný. Ten hokej je jiný. Táhnout za jeden pro vás, mít každý jasně daný role. Teď vlastně za poslední dva roky jsme podepsali tři český kluky. Tam jsem v tom měl velký prsty. Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk pak, Pivo, druhý díl čtvrté sezóny a my nebrzdíme. My jedeme dál, zdravím všechny, ahoj Honzo. Ahoj, a je mi ctí tady přivítat s náma Patrika Eliáše, Patriku ahoj a není zvykem, ale popřeju ti dobré dopoledne, protože jsme se no. tady sešli v poměrně vrských hodinách. Ano, se rovnou u piva, takže ahoj <laughs> no. kluci. To nám nebrání, aby jsme si připili. Krásný začátek Ne, Na zdraví, na zdraví, ten na zdraví. Je nejdůležitější. Každopádně díky moc, že jsi, že jsi dorazil k nám do epizody. Končí léto. Ty si říkal, že z holky začínají, začínají kroužky, tak jak jsi užil léto s rodinou? No, já musím přiznat, že to bylo fantasticky. My, my teda se jako bez těch holek moc času nestrávíme a cestujeme společně Tradičně přes léto trávíme polovinu minimálně vždycky v Americe a zatím, to, zatím jsou ve věku, že, že je neštveme tolik, že s náma ten čas chtějí trávit a bylo skvělé parádní počasí celý léto. Nemoci se nám vyhýbaly nic, žádný zranění, což je skvělý vždycky a, a, a už se jí docela těšili do školy, takže myslím si, že jsme si to léto opravdu užili všichni, um, jak sportovně, aktivně, cestováním a teď jsme rádi, že už jsme zase doma. V vozovkách to by teď začaly nějaká dovolená, děti no. budou ve škole. Co chystáš teda takhle, na to, aby si odpočinul, nebo co tě čeká v následujícím měsíci? Já na rád odpočívám, takže jako já samozřejmě pořád hlavně aktivní sportem, všechny sporty. to je asi i o mě známý, baví mě běhat, jezdit na kole, tenis, golf, padl tenis teď nově samozřejmě. A to jsou ty letní, vejkování, surfování, tak všechno. Tak jak jako šest když člověk má hodně času, tak buď to může sedět doma na zadku, anebo tak nebo být aktivní a, a tak nějak to zažívat a uh, prožívat s tou rodinou, což mě baví asi na tom nejvíc. No a, a teď za tři týdny tam do Ameriky na kemp, tam začíná, takže tam budu pracovně nějakých deset dní a pak trošku teda mě dobíhá ten věk a ty, ty, ty zranění některé, takže se nechám troši, uh, asi opravit trošičku, půjdu na, na opravu ramene a uh, Využiju toho, že budu i na ten první měsíc sezóny v, Americe, na co se těším, protože chci vidět, jak ten tým pokračuje a dělá progres dál a těším se na to, jak, jak budu hrát letos. New Jersey Devils, organizace, kde si strává celou kariéru, dá se říct klubismus, málo kdo finál to může říct. Jaká je tam teď tvoje pozice a co pro ten tým ty teď děláš anebo jakým vlastně vůbec pomáháš? No já mám takovou, jakoby... <laughs> volnou ruku na to, abych v té organizace mohl být součástí té organizace v jakýkoliv roli. Spíš se jedná o to mentorování. Dám příklad, loni jsem tam byl vlastně čtyřikrát nebo dokonce i pětkrát za tu sezónu, což je docela často, ale baví mě to. Lítám samozřejmě na kempy, což začíná teď v tom září. V červnenci jsem tam byl na ten ruky camp, to jsou mladí kluci, takže to jsem tam byl na tři dny s, s mladejma. promlouváte vlastně s těma Čechama více méně. I, I tak nějak se mezi něma chodíte na let, když potřebují. To samé v tom kempu chodím normálně s, s týmem na let. Když chtějí, tak, tak prostě beru ty kluky ven, abych vyzjistil situaci, jak, jak se cítějí, co by chtěli změnit a tedy, nebo i prostě samozřejmě hokejově jim trošku pomáhá, tak když se zeptají. Během sezóny to bylo skvělé, protože jsem s nimi strávil asi tři týdny na, na road tripu, zrovna na západním pobřeží mm -hmm. a to bylo tak nějak mm, cca měsíc před playoff, takže bylo fantastický vidět, kde se ten tým nachází, jak už se připravují, nebo jak by se měli připravovat na ten playoff, takže s nima mluvíte, s těma klukama chodíte na večeře, snažíte se nabudit na tu situaci, že, že, že ten playoff hokej bude jiný. Pak jsem tam letěl zpátky hnedka vlastně na, na, první kolo playoff a to bylo skvělý. Jako já jsem chodil vlastně s týmem na všechny meetingy, na všechny zápasy, jak doma, tak venku. Chodím s něma vlastně na, na led, jsem mezi těma trenérama, takže vidíte, jaký, jaký dělají změny, jak reagují, jak se ten hokej vyvíjí a když potřebuji, jak jsem říkal, tak je to o tom, že jdete za těma klukama a asi více otevřou někomu, kdo je tak nějakým blíž i herně, jako možná ne už věkově, ale já jsem pořád, mám tu povahu trošku jak malý kluk, že, že rád s něma i na tom ledě blbnu a, a oni to tak nějak vnímají, že se mi možná můžou víc otevřít, takže občas řeknou, že něco se jim nelíbí a něco by změnili a vy pak tu informaci předáte a už je to na tom týmu, na tom manažerovi, jestli s tím nějak naloží nebo ne. Já bych se taky otevřel frajerovi, který tam má dres pod stropem. No, tak jako samozřejmě už je to nějaká doba. Myslím si, že ti kluci, to ten, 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 ten respekt tam je, což je fajn, ale zas na druhou stranu eh, vědí, že můžou být ke mně úplně eh, otevřený eh, že já jsem, chovám přirozeně, že opravdu spíše beru tak jako, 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 dá se říct, kolegy a to si myslím, že, že, je důležitý a je to pro mě fajn mezi něma být. Z toho, co vyprávíš, tak cítím, že ten hokej by ti asi furt chyběl, kdybys tohle to nedělal a že vlastně tím, že máš velkou radost, když tam s těma, s těma klukama můžeš furt bejt, tak je vůbec varianta v tvý hlavě nějak jako úplně o to hokej odejít někdy nebo jako nevěnovat se mu? Mě samozřejmě baví jako fanouška ten hokej sledovat, ať už u nás nebo v NAL, tak pravidelná každodenní rutina je, že si pustím highlights všechny jako všechny, ráno jo. ke kafi. Ale... No přesně, no a je hodně. No, no. Každý zápas a je to skvělý a pak se vám ten hokej líbí víc, jo, jako když vidíte jenom to dobrý. Takže pak samozřejmě jsou ty zápasy, které jsou odpolední o tom víkendu, které sledují víceméně v, celý zápas. Mm. A, a teď je to jednoduchý teď na těch streamech, můžete sledovat kdykoliv, cokoliv i, i, i s tím spožděním a, a a je to fajn. A, a jsou situace, kdy mě před rokem a půl mě volal manažer, jestli bych se mohl podívat na jejich přesilovku, že se jim nedaří, tak jako jestli tam někde něco vidím a tak dále. A ještě třeba k tomu, samozřejmě, ty k, k nějakou moji pozici nebo nějakou tu moji, co pro ten tým dělám, tak teď vlastně za poslední dva roky jsme podepsali ty tři český kluky a se všema třema jsem vlastně měl, měl hovor, měl telefonát a, a e, v, u obou dvou vlastně, jako u Ondry, tak, tak u Vítka, tak tam jsem v tom měl velký prsty jako to dočinění, protože jsem si myslel, že tomu týmu můžou pomoct do budoucna ale letos to bylo s, s, Noskem, že mě zavolal manažer, že by měli o něj zájem, ať mu zavolá takže to taky dopadlo, což je skvělý, takže evidentně pořád nějak to slovo mám a můžu těm klukům poradit, v tom, co v tom týmu a v té organizaci je dobrý, co není, jsem tím upřímnej a, a jsem rád, že že opravdu ti kluci, kteří tam jsou ti Češi, tak ten tým můžou posunout dál. No. Ještě než se dostaneme k těm českým klukům v Devils, chystáš si tam nějakou pozici, která by byla třeba jako na full time, nebo ti to takhle vyhovuje? No, pro mě priorita je rodina a holky. a Samozřejmě, já mám ještě, jsou ještě 9 let a 12 let, a takže pořád ještě to vnímají tak, že, že, že ty rodiče potřebují a že a já bych chtěl být nějaký ten čas kolem nich a, a chodit s nima na ty kroužky a, a vnímat to a mít ten prostor s tou rodinou. A na druhou stranu mě bavilo být u toho národního týmu, těch kuniórů, to bylo skvělé, skvělá zkušenost, za kterou samozřejmě jsem vděčný Václavu Varadovi, kamarádovi, který mě vzal k sobě. A to bylo perfektní, protože to vyhovovalo i časově. A v Jersey už jsme tu roli, nějakou roli nabízeli dvakrát, třikrát a jsme domluveni na tom, nonverbálně, že prostě budu, budu, tam jezdit tak, jak jezdím do posavať, třikrát, pětkrát za rok, jak budou potřebovat, držet si nějakou svoji pozici a, a holky mají občanství americký, a, tak nějak vnímám, že pokud se jim bude dařit ve škole, tak ta, ta univerzita do, do, budoucna asi, asi je při, přirozenější jít směrem do Ameriky, takže pokud to tak nastane, tak pak já bych samozřejmě nějak využil třeba lepší pozice v, tom týmu. To, že Václav Varda jezdil s tebou na ty kempy, to všichni víme. Byl to takový jako return the favor, anebo se tam opravdu s Václavem Varďou něco chystalo? Konkrétního? Ne, tak Vášek měl vlastně bez práce, dá se říct, <těk> ten, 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 <těk> ten, ten rok. No, <těk> a myslím, myslím si, že si to i užil, že opravdu to je člověk, který je absolutní profík a já jsem zažil 13 trenérů v mé kariéře v New Jersey a můžu říct, že on patřil to, co jsem viděl, jak on se jeho přístup tak je absolutně srovnatelný s těma nejlepšíma v NHL. a my jsme kamarádi od 15 let, od juniorských reprezentací, vždycky jsme spolu bydleli, hráli jsme spolu v pětce 4 roky a my jsme byli pořád jedna lajna, takže opravdu to přátelství máme velký a já ho respektuji jako hráče, jako člověka, samozřejmě i jako trenéra. A tím, že on měl čas, tak já jsem samozřejmě mu nabídl, jestli chce, tak zase se posouvat dál. A on samozřejmě už v minulosti byl, v Dallasu byl na nějaký stáži, tak jsem mu nabídl, jestli nechce, abych se poslovil v Jersey, tam s tím problém absolutně neměli. Měl tam tu konekci s Lindy Rafem, který byl vlastně jeho trenér v Buffalo. Buffalo. A bylo to skvělé. On se strašně užíval nejenom jako to, co vnímal, ale i ta komunikace s Lindy, Prostě to bylo vidět, že tu historii spolu mají, můžou si k sobě dovolit tam bylo fantasticky, že my jsme po jednom zápase seděli jenom my tři tam a uh, jak oni si vyprávějí, pozorovat ty dva, jak, jak si vyprávějí ty, ty historky, jak on ho vašek vnímal, jak ho vnímá teď, že na ně moc měkký, na ty kluky teď v tuhle době, no oproti tomu, co byl na ně a tak dále, což je skvělý, takže uh, nebylo to nějak jako favor, ale prostě to tak... Uh, um, k tomu dospělo, že jsem čas k, byl k tomu čas, vaše k tomu byl nakloněný a pak samozřejmě i během playoff. Jsem ho vzal samozřejmě na, ten, na, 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 ten, na to první kolo. Zase je vidět ten tým uh, v jiných situaci, v jiných pozicích a, a a myslím si, že to, že ho to zase posune dál někam. Vzpomeneš si na nějakou historku, když jste hráli proti sobě, protože Václav Varda určitě nebyl soupeř, proti kterému by si chtěl nastupovat pravidelně. No, to ne. Já jsem byl rád, že jsem měl jako spoluhráče v i v těch juniorech už, <laughs> protože ta jeho přezívka Bulldog tam ta prostě tam mu sedí. a um, Historku je, já vím, že absolutně ho nesnášel Marty Broder, No tak jako, protože ten si nedělal, tomu bylo jedno, proti komu hraje Vašek, kdo je v brance, kdo, kdo, kdo prostě je na ledě a, a nenechal si nic líbit. A proto taky a si myslím, že měl velký respekt jak u svých spoluhráčů, tak u protihráčů. A vím, že tam měl nějak, jo, on tam jednou najel do, do, do Martyho, myslím, ne, teď nevím, jestli to bylo během playhouse, zrovna co jsme s nima hráli, a to už byl v Otavě, a tam, tam, to teda to bylo ostrý, no, takže jako vím, že Marty ten měl na ní, na pivku, takže ten, ten no, tam dosekával a... A jsi potom přišel, hele, Marty, to je kámoš. Ne, ne, tak jako on věděl. jde Na chatu. No, on, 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 měl strejdu, on měl rodinu Střebíči, že odkud pocházím, takže občas jsme se vod v létě takhle potkávali s Vaškem, to je pravda, že tam jezdil tak nějak na chatu. Ale... Když jako dítě, pardon, dneska, byl, nebo byli jste jako mladíci, jaký on byl? Byl tak jako, jako bůdok i v tom mladistvím osobním životě, na ledě, nebo to byl klidě a spohodář a když se nadala helma, tak přepínačka. Tak mi se zdá být úplně v pohodě, jako kliděs a přesně na tom ledě, jako on, on, on uměl hrát technický hokej, ale uměl prostě oproti nám, byl vždycky jako stavěný. Já jsem, jsem v 16, 17 17 letech, si pamatuju, že jsem přišel na kladno, tak já, byl, já měl asi 151 cm a nevím, možná 60 kg, takže jako, když potom hrajete s klukama, já jsem hrával s Josefem Marhou a s Vaškem v reprezentacích a, a ten Vašek měl o, o 15, 20 kg víc už v tomhle věku, takže jako já jsem byl rád, jako, že jsem takovýhleho spoluhráče, ale a, a, i on to tak vnímal, že v porovnání s těma vrstevníkama, tak, tak prostě na tom byl fyzicky jinak a, a bylo skvělé, že, že toho využíval. Ty jako hráč typologicky rozuměl rozuměli byste si s Vaškem, kdyby on byl tvůj trenér? Já takových trenérů měl právě hodně, no. ať jo. už to začíná s, s manažerem, který vlastně byl přísný. Byl přísný a měl víceméně ty hodnoty stejný, mm -hmm. což já jako s něma taky sou, souhlasím, že člověk a tým bez disciplíny jako není schopný být úspěšný. A to si myslím, že je základ toho, co vašek. Um, chce po tom týmu, po těch hráčích, po organizaci táhnout za jeden pro vás, mít každý jasně daný role a být disciplinovaný, mít tu disciplínu. A já jsem to měl od manažera, sice jsem s tím kolikrát nesouhlasil jako mladý Tady se hráč, prosím pojďme, pojďme zastavit, protože to je osoba, která si myslím může zajímat jako spoustu našich no, posluchačů. To je Lu Lamoli Jerry, řekl jsem to Lamoriello. Lamoriello, Já, že... Já to Ale taky to, je, to je vlastně jako taky dá se říct legenda New Jersey Devils, že? Von přišel s tím přístupem, který byl neortodoxní možná někdy až jako za hranou, co, co by jako profesionální hokejista čekal, ale v podstatě jako the guy who delivers, že? Jo? Stanley Cupy dvakrát dvakrát finále. No, my jsme to. Ještě nějaký jsme. jako defenzivní styl, Marty Broder v bráně, evidentně jako věděl, co fungovalo a, a aplikoval to. No, on. Já jsem vlastně ještě na ní neuměl pořádně anglicky a on mi dal v jako lekníčku přičíst Uh, o Dan Lombardy, což je jako legenda NFL, uh, NFL, NFL. Tréner. A přesně ten měl, to byl jeho, jeho, jeho vzor, ten měl přesně ten přístup opravdu vojenský, uh, disciplína a takhle on to pojal i tu naši organizaci a jak to chtěl věc. Uh, a, bylo to od jeho, tím jim to začínalo, Luem, a šlo to přes veškerý management, trenéry, po hráče, po uh, kustory, po všechny, prostě, co byly součástí. Po lidi, co u nás pracovali na zimáku, tak to prostě bylo jasně dané. Armáda. Armáda. Ne, všichni jsme s tím souhlasili, ne všichni to měli rádi, no. ale všichni na to teď rádi vzpomínají, když už no. zažili něco jiného. A myslím si, že je to o balanci, že se to dá jako vytvořit, mít tu disciplínu, ale i nechat prostě ten volný trošku prostor, což já si myslím, že tam trošku v tomhle tomlu jako mohl být benevolentnější, protože na to, aby vás pořád lídal, mít večerku v 10 hodin, dostáváte telefonáty, jo, jsem, u mě to bylo o tom, že jsem musel pořád ostříhat, ne, jsem jít. Já jsem byl takový rebel občas jako s ním, že jsem si chtěl nechávat další vlasy a tak, tak když jsem ještě měl víc. různě jsem si barvil vlasy, že jo, to absolutně neexistovalo, takže jsem ho vždycky jako nasířil. Takže, a když se mi dařilo, tak mě chviličku nechal být, pak když se mi nedařilo, tak přišel a normálně mě sjel před celým manšaftem. A to jsem měl takové tři, čtyři vystoupení, jako opravdu, kdy jsme měli meeting, kdy, kdy, opravdu, kdy, kdy, on chtěl, ne, že by k tomu měl důvod, jít přímo po mně, ale prostě, aby ten tým nějakým způsobem vyhecoval a nastartoval, tak šel vždycky, dá se vždycky, po mně, aby, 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 ostatní viděli, jo, když si to může dovolit na ní, tak si to může dovolit na nás, takže aby jsme se srovnali. Ale on nastavil i ten defenzivní styl, proto si tam vzal uh, trenéry, který mu vyhovovali vždycky. A když přišel jiný trenér, tak nám se, já se pamatuju, že vždycky přišel a v kempu to byla paráda, že budeme mít jiný systém, ofenzivnější, prásk, tři měsíce, jo, už jsme byli, <laughs> už mluvil přesně to, co jsme byli zvyklí. Přesně to, co říkal Lu, tak začal říkat ten trenér a už se hráli ten systém. <laughs> Takže ale jak se no, ale, vždycky ale... tři měsíce nahnat body. <laughs> ale, ale, jak jsi říkal, jako ono, ono je těžké potom s tím argumentovat, když máš Brodera, Skadi Stevens, uh, Jo Niedermar, Denejko, Bobby Holly, McKay, veteráni kluky starší, kteří prostě se tomu oddali, věřili tomu, byli úspěšní, no tak ty jako mladý asi nebudeš si otvírat pusu a, a, a něco se tam snažit měnit, ale zařadí se do ty, do, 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 ty, do ty, role, kterou ti dá, jsi za to vděčný a snaží se nějakým způsobem hrát nebo odvádět tu svoji práci. Ale jasný, já bych radši vyhrál v tuhle dobu, kde ten, hokej ne, je jiný. Je, je, modernější, je rychlejší, je um, kreativnější, techničtější, není tak fyzicky náročný, není tak defenzivní a uh, určitě by mě, by mě, mnohem víc bavil. Jo, to je jasné. A vyhovoval. A Zase vlastně na druhou stranu je fakt jako svázaný systémem. To jako by, by mi úplně tolik asi nebavilo. Teď? No. Já nevím, jako ono, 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 samozřejmě díky těm videím, ono každý byl jiný. Samozřejmě se to měnilo, že jo? Jako za, za, za Žáka Lemera, ty první roky, těch konec 90. let, zas tak tolik toho videa nebylo. Jo, pak se samozřejmě měnilo. Byli trenéři, kteří jsme měli třeba, já nevím, půl hodiny, 45 minut video před zápasem, to člověk už jde vyčerpaný jako do, do zápasu. Jsou, byli trenéři, kteří dali 5 minut video, 10 minut. Teď už vědějí, teď už prostě mají ty, ty data, které jsou až moc za mě na všechno, ale mají, což je dobrý, tak už vědí, že prostě maximálně 5-10 minut prostě jsou meetingy, aby ti kluci byli, byli fresh prostě na tu svoji práci a, a, a je to je to dobrý kam se to posunulo. Mě, to, mě, mě, mě ten hokej baví teď, jaký je. Jo? Jako za nás samozřejmě uh, ty rozdíly byly mnohem větší, každý čtvrtá pětka byla bitkaři, to moc ani neuměli jako, jako hokejti kluci, třetí pětka byly defenzivní a první dvě měly by hrát ofenzivu a dávat góly. No, tak jako, a, většinou to byla jenom první pětka, ta druhá byla taková, jako, že tam byl rozdíl. Takže jak, když člověk, jak se to méčovalo, tak když člověk šel najednou proti ty třetí pětce, čtvrtý pětce, tak to už byly velký rozdíly. Najednou bylo víc otevřený, bylo mnohem víc jako těch přečísleních na ledě za mě, teda nebo v tu dobu 3 na 1, 2 na 1, 3 na 2. Jo, a když si koukám na některé zápasy ze staré doby, no tak jako my jsme s Peťou měli za každé se Sikorou, jako to jsme spolu hráli jenom, a s Jasonem jsme hráli jenom dva roky, to jsme měli hrozně krátké období, ale my jsme měli tolik šancí v zápasech, to, to teď se už tolik třeba nevidí, jo, ale, ale evidentně něco dělá dobře, protože ty stati, stati, statistiky nelžou, gólu je spadá strašně moc, a já jsem rád tam, kde to je ten Hokej. Co v té době, kdy ty jsi hrál, tě na tom hokej hlavně bavilo. Teď by tě to bavilo, ale v té době to byla Dřina. No se musel prosekat. No šanci, probojovat. A co tam bylo, takový ten Jo, tak ten mě, mě, bylo, mě, mě, mě bavilo by kreativní vymýšlet, jo? něco jiného, co jsme tam přinesli do té hry, si myslím, že strašně jako pomohlo celý těel, že opravdu otevřeli dveře. Víc a víc těm Evropanům, i díky politickým situacím a tak dále, tak byla možnost a to si myslím, že tu NHL strašně posunulo, posunulo dál. A, a mě strašně bavilo a, ten posun. Jo? Jako, já jsem šel, já jsem byl a půl na farmě víceméně, skoro roka tři čtvrtě, takže jako ten posun dál ten život se učit. Pro mě já jsem byl. Jo, vykulený vlastně z toho, co to tam všechno je, co to, jak je ta Amerika obrovská, e, ať už jedete po čtyř, pěti proudovce někde, auta velký, jo, jí sídlem, obrovský, všechno. velký všechno. No, ne, opravdu, jako to byl taková obrovská změna, teď si to všechno musíte zařizovat, neumíte jazyk, tak jako mi trvalo, jako dá se říct, roka půl minim, tak nějak, jako než jsem začal trošku komunikovat, a obrovská změna, ale to všechno mě vlastně jako na tom nesmírně bavilo a nejvíc samozřejmě potom se dostat do ty a zažívat tu atmosféru a, a tak nějak asi, asi soutěžit s těma hráčema i spoluhráčem, aby si měl dostal to místo a, a, a ty těžké zápasy a pak když se vám to povede, a to, to fyzicky asi vypětí, napětí, to psychické vypětí, tak to, to, kolikrát nebylo zase úplně příjemný, A jako když máte přesně, jak jsme se bavili manaž, manažera, který je na vás, jako 24 hodin denně, abyste, abyste prostě odváděl svoji práci a dávám to, dávám to znát, takže ne vždycky to bylo prostě úplně optimální. Kdyby si teďka Luovi zavolal, tak jaký by to byl telefonát? Přátelský? Určitě. Jo, jo, určitě. My jsme pořád v kontaktu, a je neskutečný, že se mu vlastně, teď v listopadu už mu bude 1,80, měl 80 loni a, a to je ten, ten neuvěřitelný, že pořád uh, u toho hokeje je a na, na takovýhle úrovni, jako uh, je, to, je to prostě živel, je to člověk, který se tomu sportu a tomu hokeji úplně oddal a neskutečně neskutečnou práci a co pro, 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 tu, pro, nás, pro organizace, pro ty další teď taky a celkově pro NHL udělal to klobouk Jak taková armáda slaví Stanley Cup, když už se to teda všechno povede na konci sezóny, uh, uh, poslední vteřina a oslavy? Po, povolí no, lů trošičku? Jo, to, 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 povolil, to nás nechal být. A, a s, tak, jak on to byl Měl daný, bylo, že samozřejmě potom upřesňoval všechno nás, jako vždycky to bylo od týmu, jako že vždycky chtěl bych v pozadí, jako nebylo to nikdy, aby já jsem byl vidět někde, někde na fotkách, hnedka toho, to, aby tam s náma byl, vždycky stál v pozadí a spíš, spíš z ty role toho pišného, vlastně táty, dá se říct, a, šéfa, tak to sledoval, jak, jak my jsme byli nadšení. A, a, ty oslavy se trošičku lišily, v tom ta první samozřejmě v Dallasu, tak. Tam, tam to bylo skvělé. tam já na to pamatuju, že, já, já jsem říkal několikrát, já jsem byl strašně rád, že už byl konec, protože to, to, to opravdu je tak fyzicky náročný a psychicky i a chcete uspět a do té doby, než se vám ten první povede, tak, tak to, to, to je to jediné vlastně, co chcete dokázat. No a když, když je to tak blízko, tak, tak o to víc a bylo to neskutečně náročný. A já jsem byl opravdu rád, že už, že už byl ta úleva toho, že už se nemusí hrát ten sedmý zápas další a že už se nám to povedlo. A pak, pak asi ten nejhezčí moment, co bylo potom na hotelu, když jsme letěli domů druhý den, tak my jsme vlastně seděli po večeři tam a byli jsme tam, bylo nás tam asi jenom 12, 13. Někteří kluci šli samozřejmě slavit ven, někteří slavili s rodinama a někteří z nás jsme zůstali tam na v té místnosti po večeři a s trenérem, s Lerym a s asistentama a dali jsme si tam pivo a jenom jsme povídali vlastně, jak je to parádní, co se nám povedlo. No. To bylo takový jako klidový. Změnil ti ten první Stanley Cup nějak život tady v Česku, když jsi se vrátil vůči nějaký popularitě, slávě, začali tě lidi víc poznávat nebo v té době ještě to tak nebylo? A s, možná trošku, ale já si myslím, že to bylo spíš daný tím, že asi, asi taky teda tím úspěchem, tím vítězstvím, ale i tím, jak jsme hráli, jaký hokej jak, jak jsme hráli, zrovna v tu dobu to bylo, jak říkám, s Petrem a s Jasonem a, a tím, že jsme samozřejmě získali ten Stanley pohár tak o to víc to navýšilo a určitě v Třebíči, kde já jsem vlastně v tu dobu ještě víc strávil, tam jsem, tam jsem trávil léto a malý město, takže i ty oslavy tam byly fantasticky, bylo plné náměstí, takže to bylo skvělé, takže Určitě ta popularita, popularita, šla nahoru. Další rok vlastně nám se povedlo i zase do finále, tam jsme prohráli sedmý zápas, jsme byli blízko a evidentně to, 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 se tak nějak jako rok po roce se to nabalovalo i jak individuálníma, tak týmovýma úspěchama, ale v tu dobu se zase tak nelpělo na to mít nějaký pr tým a, a myslím si, že se v tuhle tu dobu ti kluci, pokud jsou chytří. je to všechno po balance, tak jak jsme se bavili. Jako jak všechno v životě musí být nějak správně vybalancovaný. A on se opravdu nevozval, jo? ani jednou. A při, při, vyjednávání otevřel se trh s volnýma hráčema, já jsem neměl ani jednu konverzaci s ním. E, já jsem to říkal samozřejmě v minulosti, že e, asi ten den byl pro, pro, mě jeden z nejtěžších, jako to, to vnímat, tím si procházet. Já nebyl na to připravený, měl jsem Zpětně jsem, bych udělal některé věci jinak. A říkám, já chci být v týmu, kde bude playoff, každý rok jako bojovat. to jsem nevěděl samozřejmě, že vyhrajou Stanley Cupy 2 jako během docela krátké doby. Opravdu to bylo za, za, za minutu 12, kdy já jsem řekl, kdy ne. A skončilo to na tom, že mě nechtěli dát tu, kla, tu klauzuli. Láďa Ružička tam přišlo, to bylo přece po, po, po té nehodě, jo. po té ano, tragické ano. nehodě pana, pana, Hlinky. Takže on to převzal na, na poslední chvíli. Ta pozice v týmech, byla jiná než pozice v reprezentaci. Tak ty kluky ze všech zemí chápu politickou situaci a je to tak správně, s politickou situaci je to tak správně, že, že prostě ty mistrovství světa jsou tak, tak jak jsou, bez některých zemí, ale ty, ty dva roky z 99 2000 a ještě lepší sezona byla ta 2000 2001 byl fantastický. A normálně já jsem odehrál puk, teď jsem se otočil a dostal jsem hokejkou přímo do, do, do zubů vodně, tak já jsem jako jenom nějak mu to vrátil, ale než jsem, ček, než jsem, než jsem se nadál, tak jako on už schodil rukavice a už jsem je dostával. A hlavně u nich, u nás ne, jako, ale hlavně u nich to bylo to byl nejhorší, nejhorší stadion, kam jezdí. Tam prostě fanoušci, když jsme zrovna hráli tyhle to playoff v tom 2000, no, tak jako já jsem, my jsme potom ani nebrali více méně, nechtěli jsme, aby ty rodiny tam jezdili, že jo? protože oni na ně házeli pivo a nadávali jim jako a všechno. Jako, takže... Když jsi, když jsi, uh, řekl ty komunisty, já si vzpomínám, já jsem poslouchal tvůj podcast se Spit Chiklic, mm -hmm. a tam se to právě rozebírali, podmínky, ve kterých byste vy vyrůstali jako v rámci toho socialismu. Aby ty lidi u nás mohli vidět, že pořád ta potřeba ty pomoci je, ono samozřejmě se dějou věci ve světě, který, který nikdo nečeká, ať už je to válka na Ukrajině, ať už to byl covid,